Patronem tohoto měsíce je Václav Vajco 0103 on. Díky moc desátníku. Pokud mě chceš také podpořit, podívej se na stránky patreon.com/checkdevil a vyber si jednu z hodností a staň se členem mé Hell Army. Máš novostavbu nebo potřebuješ rekonstruovat? Či znáš někoho, komu by se hodila dlažba a obklady? Není nic jednoduššího, než se podívat na stránky tylestio.cz a kontaktovat je. Oni už vám rádi pomohou a vše zařídí. Najdeš tam vše od nejlevnějších až po nejluxusnější kousky, od nejmenších až po největší formáty, interiérovou dlažbu, venkovní dlažbu, také mozaiky, ovšem co je nejdůležitější, za nejlepší ceny v Česku i na Slovensku. To vše navíc se slevou 15%, stačí jen zmínit, že jste na ně přišli na YouTube, oni už budou vědět, protože spolupracují pouze se mnou. For centuries, Kairos the Overlord has conquered the known world. Dissent has been quelled. And those who once boasted of their right to rule are forced to kneel. In Kairos's empire, the execution of justice is paramount. The lawless will be broken, made to feed the flames of war. Those found deserving of authority may rise, picked from the ashes, to be the enforcers, spearheads of the cause, to judge the accused and strike down those foolish enough to resist. As the final conquest draws near, you can institute the law from above, or use the banner to institute your own. The destiny of nations is yours to decide. Nazdar všichni, vítám vás u dalšího dílu ze hry Tyranny. Opět se vracíme za našimi hrdiny a dneska bychom měli dál prošetřovat zbroj, kterou má na sobě Barik, a snažit se mu nějak pomoci. Nechceme moc postupovat v tom ději dál, protože určitě by to potom jsme mohli něco zanedbat, a myslím v té hlavní linii, a proto se ještě budeme snažit trošku dívat na ty vedlejší questy. Teď aktuálně jsme spíš vám to ukážu na mapě, jsme v podhradí Strážné Varty, kam nás právě zavedl úkol. My se na to můžeme podívat, co za úkol tu konkrétně máme. Jmenuje se Břímě ochrany a je tu napsáno: najdi vzorek slitiny železa a bronzu. Dorazil si do podhradí Strážné Varty, najdi vzorek železa spečeného s bronzem z místa, kde byl Barik zasažen ediktem bouře. Takže na tom teď pracujeme. Tady vidíme, že tu máme nějakou srandu. Tak se koukneme, co tu je. Je to nějaká voda, výborně, takže to nám asi moc neřekne. Tak pojďme trošku možná z větší vzdálenosti. Tak a jdeme to tu prohlédnout trošku. Takže tady je zatím hovno. Tak uvidíme, ola, tady máme nějaké... Radši se dívám, kde... Dobré, tak to. Vypadá, že tu nic není, jenom tak tímto způsobem. Ale tady máme nějaké kladivo bronzové, ale je to horší ve všem. Nicméně na prodej, dobré, takže berem. Nebo nějaká karavana možná přepadená. Tak, tady máme dokonce nějaké hradby. Kameny těchto hradeb obklopily prudké výchry ediktu bouře a pokryly je vrstvou železa a bronzu. Oni i tak odolali. Hezké. I předchůdce železobetonu asi, pojďme se na to podívat. Co máme tady? Tak, ingot, kůže a nějaké uspavací kapky, pěkně. No, dobrý, dobrý. Super. Jdeme dál radši, ukaž. A tady je hovno, opět hovno. Takže pojďme dál. Dá se tu nějak dostat, jo, vypadá, že jo. Tak, naštěstí tu aspoň nejsou žádní nepřátelé, tak nemusíme hned nějak se vydávat do nějakých prudkých fajtů.
Tak tady máme nějaký, nevím, co to je. Nějaký kruh, tyjo. Že to je nějaký teleport. Ale. A sakra, přepadení, jo. Členitém terénu Břitova se míhne karmínová barva a z krajiny okolo tebe se vynoří jakýsi gang. Jsou to ostřílení muži a ženy s větrem ošlehanými tvářemi a přimhouřenýma očima. Jejich ze zbytků slepená kožená zbroj je tu a tam zpevněna bronzem. No řekl bych, že jsou to ti sráči z toho sboru, že určitě. Jo, šarlatový sbor, přesně tak. Lehkovážná jiskra. Osudotvůrce, je tak milé, že ses konečně objevil. Předstoupí jakási žena, která se na tebe usměje drobnými křivými zuby. To je moc hezké a lákavé. Oblečená je v kožešinách a kůži krvavých choristů. Ramena jí zakrývají větrem rozcuchané černé vlasy. Hladově si tě prohlíží svýma velkýma očima. Nádherné prostředí, že? Skutečná ukázka nevybíravého umění našeho vládce. Aha, takže já řeknu... My dva se známe. Jmenuji se Bezstarostná jiskra. Aha, tady je lehkovážná, dobře. Směšný jméno. Řekneš si, ale myslím, že ke mně to sedí. Je mnohem výstižnější než to, co mi dala moje matka. Dobře. Takže. No, řekni mě prosím tě, co ode mě chceš, ty krávo. Nečekám, že bys nám dobrovolně poskytl svého legionáře. Archon tajemství by byl ale radostí bez sebe, kdybych ho poctil svou náštěvou. Ratovi hlasy vědí, že jsem spojen s Grave na Ashe, poslej tě na zbytečnou misi. Jestli se Barika zbavím, záleží jen na tom, co nabízíš, co Archon tajemství od Barika chce. Jo, tak to vůbec. Jo, asi řekneme to prvního. Nebo ne, první se ptáme, co Archon tajemství od Barika chce. Tvůj přítel přežil edikt a je po něm ještě silnější. Nemyslíš, že by to hlasy mohlo trošičku zajímat? To je mě úplně uprdele, takže já řeknu to první. Asi by bylo příliš troufalé žádat, aby Graven Ash naverboval někoho, kdo má hlavě i něco jiného než kus železa, kývne na ostatní choristy. Říkal jsem si, že by k tomu mohlo dojít. Uvidíme, jestli dostojí svoji pověsti. Povzdychne si a pozvedne svoji hůl, zatímco její gang vyrazí do útoku. Tak jdeme po nich, po parchantech, takže. Barík ten, takže vy pojďte dozadu. Tak a my se do nich pustíme, já půjdu asi na tu, no možná na tu jiskru zasranou, asi možná jo, jdem na to. Tak pojďme. Výborně, tyvo, já jsem tu někoho rozjebil úplně dobrou ranou. A to bylo velmi rychlé, takže to jsem upřímně nečekal. Pojďme na to. Tak to je ono, hezký, počkej, tady toto se mně nelíbí, že on je pod útokem, ale já se tady ještě uklidím. Hezký, dobrý fight. Jak si na tom, ukáž zranění, všichni mají zranění. Tak, já bych si tu mohl dát. Nebo zatím ne, asi možná ne, zatím je to ještě dobré, pojďme na to. Jo, tu jsem nechtěl, tyjo, jsem mu nechtěně píchl tady tuto krávu. A to jedno, ty vole, rychle. Ale nepříjemné, jako mám tu docela problém regulární, takže asi mám toto. Když já jsem to schytal, vy idioti. Který kretén mě tu může zachránit? To je co, mimo záznam. Aha, to mě nezajímá. Falešná jama mě nezajímá, druhý dech. Ano, toto zní docela dobře. Ale oživ mě, bude to potřeba, jo, věř tomu. Tak oživíš mě, prosím tě. Tyhle může k němu dojít, ten blbeček. No konečně, si říkám. Tak, už jsem tady vysráčí. Takže, rychle mě dejte životy. Tak, toto by bylo docela dobré. Hezky, já už jsem mezi živými vysráči, teď to schytáte. Tak, pojďme na to.
Počkej, to je ono. Tak, jdem na to. Hezký, ten to dostal pěkně dozad. Krásně. Jako ty efekty jsou moc hezký, takže... pokračujem tady. To už doufám, že uhrajem. Pěkně. Tak, to bylo jasné, že dětka sejmou, ale to nevadí, protože já jich tu dorasuju. Teď ty to chuje. Tak. Dobré, Fury může jít do prdele. To jo, no, zdar. Tak, uklízeno. Barik, další hromada karmínových mrtvol postavená z nezvaných hostů Břitova. Pojďme si proto, kvůli čemu jsme tady, povzdychne si. Tak, stavěj dětku, výborně, dáme si životy. Zatím se vyleč. Tak, já si tu vemu věci, co to je. Paulexový chrániče předloktí, no, je to ve všem horší než to, co mám já. Ukaž, co starý. Konce i tohle možná je horší. Jo, v pohodě, tak počkej, to dáme jenom takto. Super. Tak, podíváme se, co nám tu píší teda. My se zatím během toho budeme léčit. Bude to stačit, je to velký skoro jako štít. Máš svůj vzorek, teď odsud zmizme. Něco tě trápí, Bariku? Proč ten spěch? Hele, řekne si, něco tě trápí. Do you think that you act in my interest? Do you think you know better than I where my interest lies? Jak mu řeknem, Bariku, chce ti jen pomoct, proč se tomu spíráš? There was no ambiguity in the Archon of Justice's ruling. Já bych řekl, že bylo nejasnější, než si myslíš. Pružnost zákona je v jeho detailech. I may never understand you clerks of the court. Saying one thing and plotting another, all in the name of justice. Přesně. Barik několik sekund hledí mlčky do země a pak opět obrátí svoji pozornost tvým směrem. This place haunts me, Fatebinder. These walls, these lands, they were hard once, but they possessed an austere beauty. The general saw them for what they were. Lands well worth fighting for. The winds that day, they swept everything aside. They tumbled tiersmen and livestock like children's playthings. The dust choked our mouths and eyes. Trees appeared as if by magic, only to be smashed into splinters against stones. And those splinters cut like knives. Tebe to taky děsí, to já jsem ten edikt vyhlásil. Nechtěl jsem tím nikoho obviňovat, osudotvůrce, měl si své rozkazy a já taky. We were no fools. We knew what had fallen upon us. And we took cover as best our iron shields and the general's protection allowed. Yet the wind tore us away, one by one. Some silent, some screaming. Now only I remain. In this state. Udeří se rukavicí do hrudi. Nepřipouštějte tak jakoukoliv případnou reakci. Take the metal to your smith, or do not. There's nothing further to be said. Let us leave. A teď už pojďme, dobře. Takže pojďme na to. Tady nějaké máme nějaké srandy. To nejde vzít. Jak se ta... Jo, už si říkám. Ukáž, ty máš železné sabatony. O, má to horší takové ty některé z věcí, ale jako docela dobrý. Takže toto by bylo. To horší je, že už si nepamatuju, kde byla ta kovářka, ale na to určitě dojdem. Tak, co tu mimochodem máme? Takže reputace. Reputace Barik. Ty vole, hustý, hustý. Máme tu s Barikem stisk Břitova, což znamená, že mocný útok, který uvězní okolní nepřátele v propletených kamenných hrotech, kteří díky tomu na chvíli zkamení. Aha, to je docela kruťárna. Dobře, dobře, může být. Moc pěkná práce. Fajn, a ještě tu máme teda nějakou zprávu.
Mám se vrátit se vzorkem ke kovářce, aby to prozkoumala. Může být. Pojďme na to. Pak si budeme muset dát odpočinout, protože jsme docela prdeli. Tak a my jsme... To bylo u té kovářky, tady bych věděl, kde to bylo, že? Tady to nikde nebylo. Jo, to byla ta zapadlá kovárna určitě, už si vzpomínám. Tak tam asi možná půjdem. Teoreticky bych mohl jít možná ještě do železné výhně po cestě, protože jdeme tam a... Jo, teoreticky jo, tak jo, pojďme ještě tam, protože my tam oznámíme ten fight, co jsme dokázali udělat tomu jednomu z lidí z neuctěných, protože to máme jako v úkolu. Jdeme mu to oznámit, musíme ho první najít. On je v železné výhně, jestli se nepletu, takže to se nám hodí, že to zrovna pořešíme teď krásně. Tak jdeme na to. Kde pak ho máme, toho týpka? Zephilos, Osmia, Gravenash, Akalos, to je on. Takže jdeme za Akalem. Tak, počkáme si na to, já se tady zrovna podívám. To bylo... To je něco jiného, to je něco jiného, to bylo toto, myslím. Ne, toto zlomené kopí, že jo, vypořádal se s potížistou Hubodechem Nefsiem, vrať se za Akalosem a sděl mu, že si svůj úkol dokončil. Přesně tak, to si pamatuju, jak jsme ho sejmuli toho Hubodecha. Jasné jméno, tak a toto je teda ten Akalos. Ne, toto je ten Akalos, ne, tak kde je ten kreten, tak tady. Super, takže jdeme za ním. Zdravím, už se postaral o toho otravného poručíka. Jo, řekne, zabil jsem toho poručíka šarlatového sboru. Hoho, dobře. Výborně, skvělá práce. Hned mám o důvod míň ohlížet se přes rameno. Tady máš poctivá odměna za dobře odvedenou práci. Předá ti šňůrku z kroužky. Aha, tak to bych mohl říct. To je vše, tohle je sotva mzda pro zabijáka. Jasně. Dobře. Jsi zabiják nebo přísahou vázaný služebník dvora? Neodpovídej, pokud v tom nevidíš rozdíl, tak to nechci vědět. O, dobro, ještě mi dal další. Vezmi si svoje krvavé peníze, hodí pár kroužků navíc. Jo, to bych mu mohl říct, bylo mi potěšení s tebou obchodovat s Bohem. To je takové trochu arrogantní. Ale máme splněno, takže to je paráda. Tady se nám tím pádem to zmizelo, skvělý. A můžeme pokračovat zase v naší další pouti. Tak, super, to je skvělý. No a jdem teda za tou kovářkou. Sám jsem zvědavý, co se bude dít. Přemýšlíme, jestli se tu nemám ještě odpočinout a vyspat se, ale tak to můžu i u té kovářky, že? Takže v pohodě, pojďme. Protože za chvilku určitě budeme unavení, když tolik hodin tady cestujeme vždycky. Tak, parádička, ale co pak, setkání, hořící knihovna, jo. Z cesty je vidět sloupec hustého kouře, který stoupá k obloze spoza ohřelého kopce. Ticho na chvíli přeruší rozčílené hlasy. Nasleduješ kouř až k jeho zdroji, kde spatříš skupinku vesničanů, kteří stojí s vážnými a ponurými výrazy kolem doutnajících pozůstatků vypáleného domu. Vyžádat si vysvětlení, anebo ignorovat, no to chci vysvětlení. Při svém příchodu ucítíš zápach spaleného masa, všimne si tě vyčerpaně vypadající žena a zalapá po dechu. Rukama zvedne svoji slzemi pokrytou sukni, jako by se chystala uprchnout. Kromě ní spatříš ještě tuce dalších mužů a žen s propadlými obličeji a tvářemi ušpiněnými od popela. Na tvoji žádost žena uvede, že vesnice poskytla útočiště čtyřem učencům, což však považovala za neuvážené rozhodnutí. Z obavy, že se hlídky sboru nebo zvědové z neuctěných pomstí zabarikádovala jediné dveře domu a budovu zapálila, zatímco učenci spali. Ostatní vesničané na to nemají stejný názor, zatímco jedni mlčí, druzí obvinují z vraždy. Hádka v zápětí zesílí, takže musíš zapískat, abys je umlčel. Vesničané se obrátí tvým směrem a upřou na tebe své pohledy, jejich osudy spočívají ve tvých rukou. Tak to se mně moc nelíbí, popravit Jonesa za nezákonné zničení potenciálních válečných zdrojů. Jasně. Nebo tohle, anebo... Jo, ty vole, tak to je docela kruťárna, tak počkej. Takže tam to bylo tak, že jedna žena, že to udělala. Jo, žena uvede, jasně, že vesnice poskytla útočiště, jasně.
Jo, ale udělala to jenom ta baba, jasně. A to byli nějací učenci teda, jasně. Tak já řeknu slíbit vesnici ochranu před jednotkami sboru. Jo, to je primární. S ohledem na hlídky sboru potulující se s černalou krajinou je pochopitelné, že se někteří vesničané bojí o své životy. Ujistíš skupinku, že její činy, byť poněkud zbrklé, nebyly z pohledu zneuctěných protizákonné. Vytáhneš kus papíru, na který zaznamenáš polohu vesnice. Papírek připevníš na nohu Havranovi. Vysvětlíš vesničanům, že díky tomuto dopisu se zneuctění o osadě dozví, vezmou si ji pod svá křídla a co nejdříve jí poskytnou ochranu. Dobře, takže jasně. Aha. Dobré. V pohledech vesničanů se mísí úleva s obavami, ale nahlas vyjádří jen svůj souhlas a svoje díky. Přijde k tobě unavená žena s napůl ohřelým váčkem, který ti vtiskne do dlaně s tím, že se jedná o majetek zesnulých učenců, který by bylo nejlepší svěřit osudotvůrci. Poděkuješ jí a vrátí se zpátky na cestu. Dobrá, takže to je fajn, že tady jsme získali nějaké věci, tady naopak odpor. A tady máme teda nějakou Kylorovu kápi. Ty vole, to vypadá docela dobře. OK, a toto je co? Svitek, jasně. Ukončit setkání, jedeme dál. Tak, jsme v kovárně. Zajímavé krystaly, jo, to je skoro jak z toho. Ze Star, jak se jmenoval, Starcraft, tyjo. Nebo kde to bylo, jak se to těžilo. Tak, dobrý, takže tady si to pauzneme a ještě se podíváme na tady na nějaký věci. Toto je v pohodě, ale ještě mě zajímá ty jednotlivé věcičky. Takže tady mám ty válečné palice a podobné kraviny. Aha. Tady jsou ty dobré bodky, jasně. Jako zatím to ještě nebudu prodávat, ale zajímá mě ta kápě teda ještě mimochodem, jo. Počkat, tady mám co? Jo, to jsou ty slitiny a ještě korouhev, jasně. Dobře, a mě zajímá ještě teda ta věc, toto. To mě zajímá, ukáž, to určitě budeme využívat. A tohle kopí. No, kdyby bylo silnější, to se pak aspoň minimálně bude moct prodat. Teď ty další hovadiny, na to ještě dojde. Na ty zbroje a tak, to se všechno bude potom prodávat. To udělám asi za kamerou. Každopádně, ta kápě je dobrá, ale má slabou zbroj. Toto asi nic, co tady? Jo, horší odražení přesnost. A tohle taky jako slabší zbroj. Ale jinak je to zase lepší. No uvidíme. Uvidíme, ještě počkáme, ale nevypadá to zase tak zle. Tak, pojďme na to. Teď je tu ta důležitější pasáž. Jsi zpět, podařilo se ti získat tu slitinu, dej sem. Nastaví dlaň a sleduje tě značeným úsměvem. No, dáme, řekneme, předat vzorek na. Výborně. O, fantazie. Vezme slitinu a položí ji na svou kovadlinu. Šeptem načrtne prsty ve vzduchu několik čar, z kterých sformuje sérii několika run. Barik zaujatě pozoruje kovářku, jak chodí okolo vzorku a zkoumá jej z několika úhlů. I když nic neříká, cítíš z tvářové zbroje jeho přilbice obvinující pohled. No, Svoji prohlídku provází různými zamyšlenými projevy. Odhalovací kouzlo a trocha nesmyslného bručení, ale no tak, to bych zvládl taky. To bude ono, to bude určitě ono. Licentia se napřímí, energicky pokyvuje hlavou a znovu hlasitě spráskne ruce. Chvilku mi bude trvat, že pochopím vlastnosti toho vzorku, ale vypadá to slibně. Předpokládám, že do něj taky budeš bodat rozpálenou tyčí. Jistě, že ne. Nebuď směšný. Jak jinak? Jeho zbroj hlasitě zaskřípe. Čeho se obáváš? Co pak tě Graveneš neochraňuje? Nemám na tebe náladu, vodní čarodejnice. Dej mi vědět, až ji budeš mít. Už mám na tu chvilku něco připraveného. Přisuňte si židličku nebo bednu a chovejte se jako doma. Nemělo by to trvat dlouho. Dobrá. Zvědavý, co z toho vznikne teda. Uplynulo několik hodin. Prej nebude to trvat dlouho. Během níž Lysentia do vzorku z Břitova na střídačku bušila kladivem a sesílila na něj různá kouzla. Rozpálila ho, ponořila do vody, vytvarovala, zasypala blesky a nechala ho vznášet se ve vzduchu. Nakonec přestala. Teď si kov pozorně prohlíží a poklepává se u toho prsty na bradě. No dobře, takže řekneme, zjistila si něco? To si píš.
Slitina vstřebává a zadržuje mystickou energii, zejména ve formě magických účinků zakření se. Teoreticky by zbraň z ní vytvořená mohla udržet kouzlo minimálně desítky let, možná i déle. Aha, dobře, co to znamená pro Barika? Znamená to, že tvoje zvědavost byla uspokojena, znamená to, že můžeme pokračovat v našich skutečných úkolech a zapomenout na tuto kacířskou misi. Zasvětil si svůj život Gravenu Ashovi a vládci, další břímě v podobě této zbroje je směšné. Přesně tomu řekneme. Musí to tak být, nenosím tu zbroj, protože je to správné, nosím ji proto, že je to Kairosova vůle a já jsem jeho služebník, což sám o sobě také často prohlašuje. Jo, což sám o sobě také často prohlašuješ, to je fakt. Bohužel to znamená, že oddělit Barika od zbroje nebude tak snadné, jak by se mohlo zdát. Možná kdybych ho dostala i hned po ediktu. Barik je se svou zbrojí spojen stejným způsobem jako železo s bronzem v jeho zbroji. Udělá gesto směrem ke vzorku. Jednoduše řečeno, Asheho schopnost ochraňovat jeho vojáky se rozšířila i na zbroj, nejspíš kvůli síle ediktu. Každé zranění, které voják a jeho zbroj utrpí, je v podstatě jedno zranění a hojí se současně. Tkáň a kov splývají dohromady, proplete si vzájemně prsty. Dokud bude Barik setrvávat pod ochranou Archona války, zůstane i ve své zbroji. Čím déle ve své zbroji zůstane, tím víc ní splyne. No to není moc pozbuďuje, to je pravda. Dobře. Prej jsou s tebou jen samé problémy. Můžeme tu ochranu nějak odstranit? Pokud vyloučíme smrt Gravena Ashe a to, že by Barikovu ochranu odvolal, tak nevidím jiný způsob, jak ho z Archonovy moci dostat. Neither is an acceptable solution. This shell, onerous though it may be, protects me and serves you. Without the great general or the disfavored, I have no purpose. Jo, pořádně můžeš ochraňovat, to má přece smysl. Attempt to harm General Ash in my name, Fatebinder, and this arrangement shall swiftly end. Jo, to chápu, no, že rychle skončí. Dobře, tak řekněme, děkuji Lysentio, prosím zkus dál pátrat po lepším řešení. Bude mi potěšením, osudotvůrce, pokud přijdu na něco důležitého, i hned ti pošlu vzkaz. To jsou zvědavý, no, tak to mě opravdu zjistila... Velké hovno. I was better off not knowing, Fatebinder. Jo, to chápu, ale tak musíš to trošku ze sebe dostat. No, tak teď to víš. Oh, that the Archon's protection, the very thing to which I owe my life, keeps me imprisoned in this shell. Divoce zavrtí hlavou, až začnou odletovat jiskry z míst, kde se jeho přilbice dotýká Kirisu. Ignorance of how deeply cursed I am was the only blessing remaining me. Mrzí mě to, Bariku, budu dál hledat nějaký způsob, jak tě osvobodit. I appreciate the sentiment, Fatebinder, but truly, pursuing this further is folly. Truly, Fatebinder, while we may not always agree, I consider you more than a comrade in arms, which is why I hope you abandon this foolish obsession with removing my armor. No choice exists here. This armor remains my cage, as Kairos willed. I can accept that. I hope that you can too. Já to teda nedokážu, na to ti seru. Tak, takže jak to vypadá? Máme tu nějaký úkol? To mě zatím zmizelo. Břímě ochrany, takže tam jsme v prdeli, nebo teda jakože prostě smolíček, pacholíček. A teď teda se podíváme, kam půjdem, protože toto máme pořešené. Tak, co tady ta železná trať? Tam asi nic, že? To jsme všecko pořešili, toto víceméně tady ty věci také. Takže my můžeme jít do těch rezavých kanionů, aby jsme vlastně pořešili nějaké úkoly. Počkat, ještě mi to ukažte. Tak, a já tam mám dojít právě... Ano, přesně, to tu mám za úkol, toto děláme standardně. A pak tu mám ještě ty věže, jasně. No přemýšlím, jestli ještě nejít právě do toho místa, tady jak je ta horská věž, ta ne, to je ta naše. Ale tady ta soumračná, možná. Můžeme se tam podívat. Protože tam ještě vím, že nějaký úkol byl. Že jsme to tam trošku vynechali právě kdysi, protože jsme nevěděli, jestli na to budeme dostatečně silní.
A teď už se cítíme silní, takže pojďme na to mrknout. No, uvidíme, co nás tam čeká. Tak, jdeme se tam kouknout, takže. Takže ať víme, kam máme naklusat. Tak, pojďme na to, kouknem. Tady, jak to vypadá. O, jak to, jak salutují, to je hezký. To je pěkný, to je pěkný. To je země chvěc, osadnice, jasně. Když tady jsou jakési ty hnusné zrůdy. Teda, pardon, to je stvůro, žena. Tady máme nějakého obchodníka. Toho pořešíme. Jasně, zapřísáhla, zapřísáhlý, jasně. No, dívejte se, asi bych to dneska už pomaličku ukončil, ať to moc neprodlužujeme. Zjistili jsme, že se zbrojí samozřejmě budeme mít trošku problémy, protože, jak jsme viděli, tak Barik se toho chudák jen tak nezbaví. Každopádně jako jeden úkol máme za sebou, vlastně dva, protože jsme ještě pořešili toho zabitého Hubodecha Nefsia. Takže to by jsme měli z krku a tady se budeme snažit určitě podívat se ještě po těch dalších úkolech, protože vím, že jsme tady něco vynechali, tak si to splníme příště. Já tu zatím za kamerou ještě něco poprodávám, protože tam máme spoustu kravin, které sebou taháme a vůbec si nevyužíváme. Právě myslím ty slabší zbroje a nějaké takové věci s tím spojené. No a na příště potom už určitě budeme zase o něco tady řeknu flexibilnější v těch úkolech, protože teď jsme šli pořád jenom řešit tu zbroj, kterou už tam máme za sebou, takže budeme řešit zase věci jiné a podobné. Nicméně to uděláme zase příště, dneska už se rozloučíme, takže doufám, že vás video bavilo, mějte se a já se budu těšit. Nazdar!